Je to příběh králíčka, jen jsem ho zapsala. Hele, tati, králíček Petr. Proč se ta kniha musí jmenovat po mně? Je to lumpík. Cože? Tak, právě jsem, přátelé, dodaboval jednu z ústředních postav filmu Králíček Petr bere do zajíčky. Králíček Petr je tak milá, tak strašně hezká pohádka, že jsem měla obrovskou radost. A hlavně můžu říct, že tenhle ten druhý díl několikrát jsem dostala tady ve studiu záchvat smíchu, ne teda jenom nad tím, jak jsem nemožná, ale i nad tím, co jsem viděla. Film je báječný a já si troufám říct, že je ještě lepší než ten první díl. Sešli jsme se zde, abychom spojili Bí a Tomase posvátným poutem manželským. Snášíš to fakt dobře? Je to hodnej chlap. Vždyť se nenávidíte. Docela jsme se zblížili. Králíček Petr je hrozný jako raubíř a třeba moje děti ho úplně zbožňují, takže já jsem šťastný, že můžu být zrovna Králíček Petr. Vítáme nového rodiče. Ale tolik zas ne. Vítáme otce. Otce? Otce? Ne, ty nejsi můj otec. Dabuju Samuela Vykrse, což je takový vykuk. Je to krysák. Ten starý krečí ze Zora. Chodí na trh každý týden těsně před zavřením. Vždycky tam koupí klobásky, dvě pro sebe a dvě pro svou zesnulou ženu. Jo, to vám byla taková láska. Je takový sympatiák, ale je to lotr. No, takový hloupej, což je mi docela blízký, že ano. Je to takový ukrystý chlapec s dobrým hlavním vztahem k životu. Já opět dabuju Dubku. Chápete, králíček. Radši si to jméno neměň. Jsem opravdu moc ráda, že si nepletou zrovna. Jsem opravdu moc ráda, že si mě pletou zrovna s tebou, Hubko. Víš, co ti jednou řeknu na tvým funusu? Skvělá dáma, vždycky mluvila k věci. Bude to moc krásné. Je to poučné? Já jsem nesmrtelná! A je to dobrodružné. Sadíme se? Čím víc těch dílů bude, tím já budu šťastnější. Milí dospěláci, milé děti, mám pro vás exkluzivní nabídku. Co může být lepšího než první díl Králíčka Petra? Jedině druhý díl. Takže hurá do kina. Králíček Petr bere do zaječích. No nazdar, mamulka objevila cukr. Byla s ní sranda. Uvidíte v kinech.